šel po červený. To je jedno, dívku dopředu a potkáme se na konci. Pacha, vzadu. Rovně, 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 ano. Má. Když jsi zdala. Jo, to je vás. Dostal, dostal, když tak. Musíme jít rovně a doprava. Rovně. Tady. Ne. Aspekt. Kdo vás vidí? Šma. Ještě tam jeden vlevo, ještě tam jeden vlevo. Ano, ještě vlevo. Hážu. Dostal. Ještě tam jeden. Dostali oba dva. Beru to pro mě. No. Ty vole. Ještě pořád ne, jo. Ještě po nám chybí zbraň. Ta, ty vole, ta, tady je přímo u těch lodí, u toho jednoho typka. Jsem to neviděl a to je highlightnutou zbraň. Ty vole. Za bodem. Ve skladu, ve skladu. Má? Má. Tam přímo stojí. Jo, přímo ve dveřích je. Pravé dveře. Pravý, no. Pikni, jenom. Já tam hodím smoke, mám otevřeno. Nice. Ne v oboje. Ne, pravé, jenom jsem měl otevřít. Má, má, má. Pikně. Mám jedno vlevo. Mám tady dva. Jsem šel k hajzlům a dostal jsem tak kdyby sto parketu. Ty pičo, ještě tady jeden u hajzlů. Ubíral mám ho. Pane čistý. A jedem si jivíčka. Jsou dole. Dole je, úplně dole. Na parketu. Pode mnou je, pode mnou je. Pod ovládáním hudby je. Kurva, já nemám nabito. Ještě jeden tady. Mám ho, mám ho, mám ho. Ale jste ho to dolo? Jo, mám ho. Utíká nám bomber, utíká. On lehnul, já jsem ho zabil. To ti mrdá. On byl zase glitchle, on utíkal. Dostal, dostal, dostal. Zavíbej parket. Ještě je hlavu jeden, bacha. Jo. Už má, už má. Sice jsem nakropený jak svině, ale ty vole. Jak to, že to nedostal, vole? No. Ty vole, bomber? Teď jsem mu dal hit, ale. Ach jo. Teď jsem mu dal hit z metru a on se odpálí prostě. Ještě tam je asi bomber na konci vlevo, vole. Pytl, pytl, pytl! Má, má, má. Pytl, pytl, pytl. Smrdé, vole. Hezky. Je tady bomber. Už běžel, vole, buzíček. Bacha, nechoď k němu, nechoď k němu. Ten se ještě zvedne, podle mě. Už nestřelejte, už nestřelejte. Ještě jeden. Bičo, co to kurva? Vole, kde jsi tady vzal? Přišel prostě, vole. Prostě tady přišel. Spavnul, vole, já on je prostě. Dvího bombra, mám dvího bombra tady. Běž, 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 běž. Dobrý, už je tam. Zprava, zprava. Terce byl. Dostává smoka. Ještě už, už jde, už jde, už jde, už jde, už jde, už jde. Dobrý, mám. Hands on your head, move! Sit down and put your hands up!
Kurva, kurva! Já jsem zase pojí. Ten Gerard je tady nahoře, je na tom balkoně, střílel tou dírou. Ano, to jste jo, super, dík. Sorry. On do mě krosí, vole, já jsem klokem, je to ano, to jste. No, ty tam nikdo není, ale... Já ho tam flashnu a půjdem, uvidíme. Já nemůžu přes ten tvůj štít aimovat. Já jsem tak, že jsi ještě byl zadu. Počkej, já jsem tady, jsi spolu na chvilku. To je náboje. Přebíj. Kámo, jsem down. Ty vole, obě nohy. Nedole. Dva, ty toho vydržíš tak, dva. Je nějaký jiný vstup tady do týky? Tam má. Nechtělo do tebe volá? Ne, dobrý. Jo, máš to z toho vola. Negličo volo by to. Ty pičo! Okej. Okay. Fuck that. Oh shit, tady ještě jeden, dobrý. Tam jsem to vles, jako bych si všechny ty hry, jako co se... Co kurva se děje? To jsem ještě neviděl, vole. To já jsem taky ještě nezažil. To se to ještě nestalo, vole. Si říkám, proč ty kokoti střílej, vole. Já taky, jo, taky to počem střílí, to vykretá nikam odbět. To chápu, jdu proti tebe. Já nemám gas, já nemám gas, je dole.